Regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. Žena z Třebíče zpronevěřila miliony korun. Zavítejte společně s námi na výstavu digitálních obrazů. Dobrý podvečer, i dnes pro vás vysíláme aktuality z vašeho regionu. Majitelka realitní kanceláře v Třebíči zpronevěřila miliony korun. Lidé, kteří prostřednictvím jejich služeb prodávali své byty a domy, teď nemají ani peníze, ani nemovitosti. Nejste mezi nimi náhodou i vy? 10 let prý na Třebíčku podnikala bez větších problémů, do těch se nejspíš dostala v posledním roce. Svým klientům slíbila prodej nemovitostí, včetně vyřízení všech potřebných záležitostí. Až na jednu věc všechno splnila. Například Jiří Oborný se s manželkou a teprve roční dcerou přestěhovali z Hrotovic do Třebíče. V jejich původním bytě dnes bydlí noví majitelé. Pan Jiří ale peníze za byt vůbec nedostal. Prodával jsem ho přes Reality Škorcová, kde teda všechno probíhalo hladce, kupce mi sehnali, makléř, pan Vladimír Pokorný odvedl výbornou práci, všechno proběhlo tedy dobře, až na zaplacení toho bytu. Přitom kupec realitní kanceláři složil peníze do úschovy. A takhle je to v mnoha dalších případech. Několikrát neuhradila daň z převodu nemovitosti a obnosy v řádu desítek tisíc korun už nikdo neviděl. A nejen ty, až 100 000 nebo 500 000 sumy za byty, domy a pozemky se k lidem také nedostaly. Žena je obviněna celkem z 6 případů zločinu z pronevěry, kdy zpronevěřila peníze. Žena způsobila celkově škodu ve výši téměř 5 000 000 korun. My jsme dnes majitelku realitní kanceláře hledali hned na 2 místech. Nikde jsme ale na ní neměli štěstí, podobně jako po telefonu. Volaný účastník hovor nepřijímá. Zkuste to prosím za chvíli. Sídlo obchodní společnosti obviněné ženy tady v Třebíči je z technických důvodů zavřené. Podle našich informací ale teď žena nabízí zhodnocení financí v Praze. Policie teď prošetřuje další případy z pronevěry 54-leté ženy a není vyloučeno, že by případů mohlo být ještě víc. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. V prostorách městské kavárny v Jindřichově Hradci lze v současné době shlédnout díla výtvarníka a autora digitálních maleb Ondřeje Soukupa. Ten zde krom vlastního nadání návštěvníkům představuje širokou paletu témat. Od obrazů z leteckých bitev přes motivy měst a vodních ploch až po náměty fantasy a science fiction. Slavnostní vernisáž v městské kavárně v Jindřichově Hradci odstartovala výstavu digitálního umění Ondřeje Soukupa. Tento mladý výtvarník zde představil 35 obrazů, které shrnují rok a půl jeho práce. Autor se realizuje především digitální tvorbou. Prezentovaná díla tak vznikala s pomocí grafického programu a tabletu. Stejně jako u klasického umění si i obraz utvořený za sklem monitoru žádá hodiny a hodiny práce. Já mám tušku interaktivní, takže furt je v tomto řemeslo. Akorát mně přijde výhoda digitální malby, že se to pak dá lehce vystavit na internet bez nějakého přefocování a ty tisky dá se říct na všechny druhy formátů, od pohlednice, pak třeba na formát 2 metry na metr. Prezentovaná díla je možné rozdělit do 3 tematických celků. První část se zaměřuje na města, převážně pak na Jindřichův Hradec. Jsem Hradečák, takže ten Jindřichův Hradec, mám tady rád tu zdejší věž, takže to stavím na tom ty obrazy, takže námět věž, mám vodu, využívám vody, Vajgar, Nežárka. Další prezentované téma se potom věnuje letecké bitvě, která proběhla nad Jindřichohradeckem během druhé světové války. Poslední okruh motivů je věnován fantazi a vědecké fikci. Tam zatím vycházím z různých počítačových her nebo filmů, takže používám jejich postavy, ale zasazuju si je do vlastních scén. Je to koníček, dělám si to víceméně pro radost, ale už jsem taky dostal nějaký zakázky na vlastní počítačové hry výrobu. Ondřej Soukup studuje výtvarný obor na vysoké škole. Žije v Jindřichově Hradci a mezi jeho další záliby patří hudba a cykloturistika. Jeho výstava bude ve městě nad Vajgarem k vidění až do konce září. Pro R1 Jih z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr Kronika. Pro dnešek je to od nás všechno. Ráda bych vás ale ještě pozvala ke sledování pořadu Zrcadlo vašeho kraje. Opět po měsíci se totiž společně vydáme do Jemnice. Mějte se hezky a zítra na viděnou.